tvářil jako blázen, abych měl dobrou figuru na ten prst. Aby byla připravena na své pacienty. A hlavně na ples. Jak psychicky, tak fyzicky. Ano, ano. A tady je Lenka v posilovně. Tak, po občerstvení se Lenka chodí většinou občerstvit. Dá si kafíčko do cukrárny Emily. Ale jenom kafíčko. Ale nedáme si, budeme jenom koukat.